Sakra, co se stalo? Hej, halo? Je tu někdo? Halo? Sakra, nejde zapnout, asi je vybitej. Hej, zachraňte mě! Halo! Nechci zemřít! Nechci! Ne! Já jsem v prdeli. Co to je? No hele, deník. Takže já nejsem sám, kdo tady ztroskotal. Je to už více jak týden, co jsem tady. Nejdřív se mi tady zalíbilo. Je tu klídek. Můžu se koupat nahej a celý ostrov je jenom pro mě. Ale teď se začínám cítit osamělej. Proto jsem se rozhodl začít si psát deník. Možná ho někdo po mně najde a pomůže mu v tom, jak přežít. Tak to si piš. Pokud nejsi já, kdo to čte, asi někdo cizí, počítám, že jsi určitě hladovej. Nalistuj si proto stranu 12, najdeš tam tipy, jak si najít potravu. OK, tak jdeme na to. Hold on, little girl, show me what he's done to you. Stand up, little girl, a broken heart can't be that bad when it's through, it's through. Fate would twist of both of you, so come on, baby, come on over. Let me be the one to show you. I'm the one who wants to be with you. Deep inside, I hope you feel it too. Feel it too. Waited on a line of waited on a line just to be the next to be with you. Zjistil jsem, že hluboko v lesích je velká propast. Ale když do ní skočím, tak spadnu do vody. Je tam rozbitý vor, takže jsem z něho mohl sebrat lano. A taky jsem v něm našel sekeru. Bohužel dřevo musím sehnat někde jinde. Takže to znamená, že tam musím skočit. OK, dobře, ale udělám to jenom jednou. Nikdy víc. Pane bože, ochraňuj mě! Tak na 3. Raz. Raz. Don't make me sad, don't make me cry. Sometimes love is not enough and you wanna die. Žiju. Sakra, ještě, že se nerozmočil. Ten deník měl pravdu, je tady všechno. Těch vorů je tu nějak hodně. No nic, vezmu si sekeru a lano a jdu zpátky, ale jak se dostanu zpátky? Cesta nazpět bylo to nejhorší. Musel jsem vyšplhat asi 30 metrů. Tohle už nikdy dělat nebudu. Sakra, tak proč jsem si tohle nepřečet dřív? Zvládl jsem to, ale dobře, tak co se tam píše dál? Když jsem vyšplhal nahoru, napadlo mě, jak se tam asi dostal ten vor. Určitě tam musela být nějaká jeskyně, která vede do moře. Příště to prozkoumám líp. Sakra, už zase jsem si to mohl přečíst dřív. Když se mi to podaří a získám dostatek dřeva, tak už dneska bych mohl postavit vor a odplout. Sakra, deník tady už nepokračuje. Tak jo, nechám ho tam, kde jsem ho našel, třeba poslouží ještě někomu jinému. Ale co s tou sekerou, mám si ji vzít? Mohla by se spíš hodit někomu dalšímu. Ale člověk nikdy neví, tak jo. Teď mi stačí nabrat si pár kokosů na cestu a můžu vyplout.